Děkuji. Já vám děkuju za přivítání. Bohužel mám teď daleko větší potlesky na začátku než po vystoupení. Z mého života denně vídám krásnou dívku, co má nohy do čer. Ještě jsem ji neoslovil, ani nevím proč. Já nevím, jak vy, my máme nejraději ze čtveroročních období jaro, tedy my muži. Protože to nejen, že se probouzí příroda, ale cosi takového nepojmenovatelného se probouzí i v našich ženách. To nemáte představu, co to pro nás chlapce je? Když dívky, paní a babičky odkládají těžké kožichy, zimníky, elegantní hubertusy, různé čepice, kukly, kožešinové čepice, stříbrné lišky, a najednou my to vidíme, že ty, děvenko, včera ještě takhle malinká, si o kousek povyrostla, že ty, chudobko, se trošku rozvila, že ty, mamino, si přes tu zimu zmužněla, tě Bůh, tati. Ha! Teď jsem si řekl, Láďo, schválně, zkus si, jak seš vyběračnej, jaký máš vztah k ženám, kterou z nich by si vybral? Na prvním, na druhým, na třetím, no pak už mě prsty nestačily. Já jsem si říkal, tamhle tu bych chtěl, tudle. Já bral celý chodník, akorát tam u nějaký popelnice babička ocípávala popel, já pám, babko, tebe ne. V tom ona tak nějak čiperně poskočila, já pám, hele, čiperka taky.